to. Teda. To je krása. Aha, to je schön. Tuhle žlutou bych slízal. Jak je krásná. Tohle byla jedna z těch trpkých, hodně trpkých zkušeností. Měl jsem tenkrát na pana Beltrakyho pořádný vztek a s rozhodnutím kolínského soudu jsem nebyl spokojen. Osobně bych dal přednost použití práva šaria, kdyby bylo na mě. Rozhodně nepřišel s ničím novým. Podle mě by někdo takový měl být alespoň na 10 až 15 let za mřížemi. Zavřený. Trochu chamtivý? Možná. Pokud já vím, musel si přijít na několik milionů eur. Takže chamtivý bude. Ale jinak i přesto citlivý. Půjdeme to někam pověsit. Ať to uschne, je to mokré. Dnes to byl opravdu promáčený den. Je to docela pozoruhodný výkon, když jeden jediný člověk, žádný tým, ale pouze jediná osoba, dokáže v rozsáhlém mezinárodním uměleckém světě zlikvidovat doslova veškerou konkurenci. A to jednu po druhé. Jako v nějaké špatné kovbojce. Objevil se a kosil jednoho šerifa za druhým. To se málo vidí, ale v případě Beltrakyho to tak je. Max Ernst by to nepovažoval za vtipné. Max Ernst byl ten typ, já jsem ho osobně nepoznal, ale z filmu, z fotek, co vím. Kdyby tohle viděl, určitě by to nepovažoval za vtipné. Asi by řekl, zavřete ho někam až z černá. Nejspíš. Umění padělání. Okraje jsou krásně čisté, i když plátno je trochu tenké, ale už to skoro nemá žádnou barvu, jen tady na obloze trochu, co? To je taky pěkné, podívej. Ano. Pěkné. Barcelona. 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 Určitě to pochází z Barcelony. Ano, někdy z 20. let, myslím. Slušně. Má to krásný klínový rám a hezké barvy. Není drahý? Podle mě ne, jen za 50 eur. 50 eur? Ano. Přijatelná cena. Tak, tady máte. Díky. Tak se na to půjdeme podívat. Cože jsme to koupili? Položíme si je na stůl. Bednu s Maxem Ernstem dáme stranou. Tak. No. Co pak pěkného jsme to vlastně koupili? V první řadě, co je nejdůležitější, je, jak to vypadá zezadu. Jak starý je ten dřevěný rám. A co je podstatné, je tady to nádherné
razítko. Od nějakého umělce z Barcelony. Už jsme se dívali na Google, toto razítko pochází z doby někdy okolo roku 1920. Dřevo je zdravé, žádné velké díry, jsem tam nějaká drobná, ale ty se později zrestaurují. Samozřejmě je to trošku zaprášené. Toto tady byl můj pravý domov, i když teď už jsem moc často nechodil. Představovalo to určitou životní etapu, krásnou, spolu s dětmi, byli jsme tu šťastní a člověka se zmocní smutek, když si uvědomí, že odtud odjede a za 3 dny už bude ve vězení, pokud mi rozumíte. Mám ještě jeden ateliér v Kolíně, tam se dá taky pracovat, ale věčně tam prší. Tady je práce těžší. Pořád krásné počasí, venku bezvadný park, nádherné okolí. Lehce vás to rozptýlí. Co jsem se jí nahledal? Titanová běloba, vida. Tady je. Titanová běloba. Dočista prázdná. My jsme si mysleli, že ta umělecká díla nakupuješ a prodáváš. Rozumíš, jako že jsi přišel na burzu a tam si draze prodal to, co si někde levně nakoupil. A ty se tu zjevil jako Robin Hood, ne jako nějaký umělecký genius. Ano. Je to tak, jako naprosto výjimečný umělec. Ono principiálně to není správné, ale... Klobouk dolů. Klobouk dolů, i když to není správné. Obdivujeme tě. Ano. Jenomže z principu to je... Jak to říct? No, i když je to sfalšované na jejich místě, neříkal bych nic, řekl bych, že je to umělecké dílo. Co se snaží prodat sousedům? Proč ne? To zní francouzsky, ne? To zní přirozeně. Přirozeně, ano. Budeme nuceni prodat dům. A jestli to bude možné, určitě se sem vrátíme. Pěšky, karavanou nebo lodí, co já vím. Uvidíme. Teď nevím. Já zrovna buduju jednu velkou místnost ve sklepě. Ve sklepě? Tam já bych bydlet nemohl. To je pro mě to též co vězení. To by nešlo. Byl Trakyho ateliér u Kolína. Jak jste k tomu podělatelství přišel? Můžete si klidně sednout. Díky. Tamhle si něco vezměte. Tohle mě jednou přivede do hrobu. Jo, ptal jste se, jak jsem k tomu přišel? Postupem času. Kousek po kousku. Nebylo to ze dne na den. To rozhodně ne. Nikdy jsem ani malířství nestudoval, jenom ilustrace a grafiku, foto a tady ty věci. Kdy se tady z toho stane falzifikát? Kdybych to teď podepsal, ano, tak je z toho falzifikát. To znamená, že zatím ještě o nic nejde? Ne, ovšem, že ne. Oh.
Chci tím říct, ne, že bych sám od sebe nedokázal nic namalovat, ale jsem toho názoru, že dokážu namalovat cokoliv. Sebevědomí vám nechybí, co? Proč? Dokážu to. Je to prostě moje práce. Malováním se živí řada malířů, ale každý neřekne, dokážu cokoliv. Ale já? Ano. Napodobíte kohokoliv. Já. Vermeera? I toho bych zvládl. Rembrandta? I toho v pohodě. Leonarda? Přirozeně, na tom nic není. Nic těžkého? Vůbec nic? Těžkého na tom nevidím, vůbec nic. Ale když se teď nebudeme bavit o zručnosti, technice, je to tak, že se dokážete vcítit do ducha toho dotyčného malíře, že byste podle něho stvořil i docela nové dílo? Jasně. I to byste zvládnul? Klidně vám namaluju i nového Leonarda. Nového? Jo, nového. Co na tom? Už se vám stalo, že jste otevřel nějaký katalog, kde byl otištěn váš falzifikát? Jo. Co jste si pomyslel, když jste se třeba dočetl, jak tam někdo říká, že je to Campendong a že je to jedno z nejkrásnějších jeho děl? Řekl bych, že má pravdu. I když to žádný Campendong nebyl? Jo, no a co? I tak. Je krásný. Ale není to Campendong. No jo. Není to poskvrnění historie umění, poskvrnění autora? Vy pořád s tím vaším poskvrněním. No jistě. Otázka autentičnosti je srdcem uměleckého trhu. Je to nesmírně důležité pro trh s uměním, pro muzea, pro aukční síně v rámci maximálních možností prokázat, že dílo, které se objevilo na trhu, je původní. Bohužel mívám často ten dojem, že je stále více lidí, kteří se zajímají spíš o to, jak na uměleckých dílech vydělat, než že by jim šlo o díla samotná. Jedná se taky o ohromně velký objem částek, které kolem těch děl kolují. Každý rok dosahují částky nových rekordů, pokud jde o cenu. Existuje jakási tržně orientovaná logika, která trestá znevažování a kritiku a pochybnosti. Vzniká jakási euforie o uznání díla, co by mistrovského. Když někdo přijde a řekne, mám tu obraz, mohl by to být Derain, znalec mu řekne, ano, to je Derain. Tím se potěší dražitel, který má zase nějaký špičkový kousek, který může nabídnout na dražbě a jemu se tam začnou otáčet miliony. Ten znalec za to dostane tučnou provizi, prodávající si přišel taky na slušné peníze a kupující je rád, že na trhu ulovil opět dalšího Deraina. To znamená, že v celém tom systému neexistuje jedinec, který by si přál, aby šlo o podvrch. Prodáno za 12 milionů a 200 tisíc liber. Zaměste kameru sem. Toto je Campendong, vidíte? A ten vedle patří Margaret. Je to tak? Ta je o něco míň krásná. Je o něco míň krásná. Když jsi viděl, že jsi mi dal dost nevhodný dárek... Ono to nebylo poprvé. To byste mohli vystřihnout. No, je to tak. Ano, na to jsem třída. Manžel je už opilý, víte? Třeba ty falešné perly. Řekl mi... Bernarde, už přestaň. Řekl mi, že to je dárek pro mě. Dal jsi mi ho sám od sebe. Je to tím, že jsi nesmírně sentimentální člověk. Ale jak tě to mohlo napadnout? Došlo ti vůbec, že by to nemuselo být vhodné? Co se ti honilo hlavou? Řekni mi, co jsi smyslel. Že jsem měl pech?
Ne, on řekl, že to já mám pech. To já, že mám pech. Řekl jsem, že to vždycky dopadne úplně stejně. To je pravda. Co naděláte? Původní záměr byl sentimentální, ale už jsem to napravil. My tady všechno považujeme za náš společný majetek. Nevytváříme si žádný seznam, co je čí. Přesto je to můj obraz. Kdybych si ho chtěla nechat, pověsila bych si ho ve svém pokoji nebo v šatně. Někde, kde mám fotografie a takové různé sentimentální věci. Ale toto už není realita. To není žádné umělecké dílo. To je jen dekorační předmět. Je to jen obyčejná dekorace. Ano. Tady jsou v tom nějaká umělá vlákna zezadu, nějaká umělá vlákna. Vidíte, jak to fluoreskuje? A když se podíváme z boku, je tam zjevná bílá stopa. Je tam moderní podklad, který se silně odráží. No, výborně. Tak. Barvu máme pryč. Malířka, kterou na to chci namalovat, k ní jsem se chystal dávno, ale dřív jsem se k tomu nedostal. Je to z roku 1913. To se bude dělat dobře. Tam jsou totiž veliké mezery v práci, takže to půjde podle mě skvěle. Ty linie, které tu vystupují, dám do obrazu, také je tam zaintegruji. Není to zas až tak viditelné. Je to jen nástěn, který se ztratí v malbě. Nebude to tam vidět. Pro mě nebylo malování nikdy ničím zvláštním. U nás doma to bylo běžné, jako čištění zubů. Maloval každý. Nebyla to pro mě žádná svátost, jako pro řadu jiných malířů, kteří z toho dělají bublinu. Jaká je to obrovská věda. Vykládají vám o tom, kdo ví co. Já jsem takový prostě nebyl. Pro mě to byla radost, zábava, kterou jsem žil. Bylo to pro mě běžné, stejně jako pro mého otce. A pokaždé, když maloval kopie nějakých starých mistrů, tak mi říkával, jen se na to pojď podívat. Až na to, že postavy mu malovat nešly. A tak poprvé, to bylo v roce 1965, jsem měl dovoleno použít jeho barvy a namalovat kopii Picassa. Matku s dítětem z modrého období. Ale to jsem tehdy nemaloval žádnou kopii, ale jakousi obdobnou verzi, protože se mi ten obraz nelíbil. Neuměl jsem se do něj vcítit. A tehdy on s tím malováním na dlouhou dobu přestal, protože už necítil touhu, protože když někdy něco kopíroval, trávíval nad tím dlouhé týdny. A tehdy, když nad tím tak přemýšlím, vlastně můj otec zavinil, že se ze mě stal padělatel. Napřed to začalo prodejem na bleších trzích, kde jsem za studií prodával obrázky. Přitom jsem si všiml, že mám docela dobré oko na to, které obrazy jsou dobré, a taky jsem nějaké kupoval, ty, co se prodávaly po staletí. Taky jsem se tím přirozeně hodně naučil o různých dobách, různých stylech, co kdy a jak se dělávalo. To je ta nejlepší škola. Něco najít, koupit, zrestaurovat, protože já jsem i restauroval. A pak zase znovu prodával. Tak jsem to dělal několik let. To je taky dobrá věc. Bylo to vzrušující. Opravdu vzrušující. A pak přišlo na to, že když jsem měl jednou jeden zimní obraz, řekl mi překupník, že kdybych měl třeba něco z Paříže, kde jsou nějaké postavy, nějaké dění, že by se to prodávalo daleko lépe, že bych na tom i víc vydělal. To pro mě znělo poutavě. Problém spočíval jenom v tom tenkrát, že když se měl do obrazu přimalovat postavy, což byla celkem cena, měly správně být také ve stejném stylu. A pak mi ten překupník říkal, no ale tohle je fušeřina. A dal mi za to jenom nějakých 15 000.
To mě docela namíchlo. No, ale pak jsem si řekl, dobře, když je to tak, nebylo by lepší namalovat komplet nový obraz? Z toho jednoho prsu tady udělám stromek. A z toho druhého? Dům. Voilà. A ještě cestu. Samozřejmě, občas si člověk řekne, když přijde do muzea a vidí tam na zdi viset svůj vlastní obraz zatraceně. Teď visíš i v kdejakém muzeu a nikdo přitom ani neví, že je to od tebe. Napadne vás to, to by napadlo každého. Ale je to vlastně jedno. Normálně potřebuje olejová malba, na které je silnější vrstva zhruba takových 6-12 měsíců na vysušení. Pak je to suché, vypadá to staře, pod lampou už to skoro vypadá věrohodně, ale musí se to doupravit. Tak se podíváme. Voilà. Hotovo. Samozřejmě, kdyby se o mě nevědělo, nemusel bych teď putovat do vězení. Ale to by se vlastně rovnalo tomu, jako kdybych posledních 20 let nežil. Čím se to vlastně živí, mi prozradil po třech dnech známosti, abych byla upřímná. Byla jsem z toho přirozeně trochu šokovaná a taky překvapená. Člověk se v životě často nesetkává s lidmi, kteří dělají něco podobného. Ale bylo to jeho povolání, to mi bylo jasné, jeho umění, jeho způsob života a jeho, v podstatě jeho obživa, odkud pramenily jeho příjmy. Bylo to něco, co, čím žil a čím se živil. Možná to může být bráno i jako povolání, nevím, jestli je padělatelství možné nazývat povoláním, ale každopádně on s tím byl natolik zžitý, že by ho nikdo v životě nezměnil. A já ani nepovažovala za nutného nezbytně lámat a snažit se ho nějak měnit. Protože to, co dokázal, považuji za zajímavé, talentované a částečně taky, i když bych to asi neměla říkat, zábavné. Byla to opravdu zábava dívat se, co pod jeho rukama vzniká. Tak. Pojď se nám ukázat poklade. Toto je spodní okraj rámu. Musíme za něj dostat trochu prachu. Prachové vločky, prachové chuchvalce. U starých obrazů, pokud se na ně díváte zepředu, měli byste cítit, že by tam za ním mělo být nashromážděno nějaké množství nečistot, chuchvalce, prachu. Přirozená špína. To je logické. Tak teď tam máme originální barcelonský prach z roku 1915. Teď je to perfektní. Už jen zažehlit. Tak. Hotovo. Musí to uschnout. Obrazy vonívají po rámech, na kterých jsou. Občas jsem mýval i pocit, že umím rozpoznat po devuně, jestli ten obraz visel v Belgii nebo v Německu, nebo kdekoliv jinde. Protože voní odlišně. Už nevoní ani po barvě, ani trochu. A ani po troubě.
Teď jsou vlastně dvě možnosti. První, že se jedná o ztracený obraz, druhá, že jde o fiktivní dílo. Takže mezera, kterou si jen představujeme. My jsme to samozřejmě dělávali tak i tak. To znamená, že se musí jednat o obraz, který se sice v oficiálním adresáři neobjevuje, ale v literatuře jinak ano. Čili jenom se neví, kde je mu konec. Neví se ani přesně, jak vypadal, protože zkrátka není v katalogu. Pak člověk jenom potřebuje věrohodný příběh, který by mu každý historik umění nebo jiný expert, který se tím zabývá, přijal. A my jsme jim vždycky připravili takové stopy, aby na ně i oni přišli. Aby je našli. To je odporné. Ten nápad přišel od mého muže. Myslím, že to celé začalo smrtí mého dědečka, Wernera Jägerse. Potom, co zemřel a už ho nikdo nemohl napadat ani obviňovat, řeklo se, že jsme obrazy získali od něho, co by sběratele umění. Ale jinak všechno ostatní, co jsem jim o něm vyprávěla, byla pravda. Tak, hotovo. No? Krásná kolekce. Krásná kolekce. Pravda, ne? To je 5 milionů, 5,5 milionu, 1 milion, 1,7 milionu nebo 1,5 milionu. To ujde, nebo ne? Toho pana Jägerse, toho skutečně našli. Ten existoval, ale sběratel umění Jägers, ten nikdy nebyl. On totiž žil v Poríní a v Poríní tam je to prozkoumané důkladně. Je prakticky nemožné, aby se tam objevila sbírka takové kvality. A nikdo v životě o ní neslyšel. A vzhledem k tomu, že ten pan Jägers skutečně fyzicky existoval, ale ne jako sběratel, jen jako prostý občan, chtělo to prozkoumat, co byl doopravdy zač. Čistě ze zvědavosti. Protože pokud se zajímáte o umělecká díla, chcete o nich vidět všechno. V dražebních katalozích takových síní, jako je Christie's nebo Sotheby, často vidíte, pochází od sběratele z roku 1900, co já vím. No tak jsem si říkal, to můžeme být i my, ne? Tak. Jak se to zapíná? Je tam háček, ne? Tak schválně, jak to funguje. Ty můj techniku. Podívej se, to se musí takhle. Jak se to udělala? Tady máš takové perko. Jo, tak, už tomu rozumím, jo. Jak se to udělala? Napřed si ten foťák nastavím, tak a... Pak se do toho pustíme. Půjdu za tebou a udělám záběr ze předu. Zkus se trochu napřímit, jo? Tak? Ano. Udělali jsme dvě fotostěny. Na jedné z nich byly jen obrazy, které jsem maloval já sám, a na druhé byl jenom jeden můj mezi ostatními. To bylo docela... Půvabné. Možná roztomilé? Nebo zábavné? Byl jsem na to opravdu pyšný. Naprosto suprové číslo. Nikdy mi na to nepřišli, dokonce ani kriminálka. Byli nad těmi fotografiemi bezradní. Vůbec netušili, jak jsem to udělal, jak jsem to provedl. V literatuře existuje takový kouzelný moment, kdy si přečtete nějaký příběh nebo ho někde slyšíte a nevzpomenete si, že je to fikce. Zapomenete, že to je fikce. Jako dítě, co mu čtete pohádky, neví, že to napsali bratři Grimmové. Jak to vlastně bylo s tím zlým vlkem? A Beltraky to umí taky tak. Umí vám vyprávět příběh a všichni, kteří ho slyší, chtějí věřit tomu, že to je pravda, že to tak skutečně bylo. A přesně tak to bylo i s tím příběhem o strýčku Jägersovi. Za 6 milionů franků. Za 6 milionů franků. Mistrovské dílo.
Mistrovské dílo. 6 milionů franků. Prodáno, prodáno za 3700 eur. Za miliony dolarů. 7. Ano, 7 milionů. 1 milion. 1980 prodáno za 13 500 marek. 365 tisíc. 750 tisíc. 25 tisíc. Prodáno za 3440 tisíc eur. Soukromé sbírky. Prodáno. 2004 za 703 tisíc eur do soukromé sbírky. Prodáno v Christie's. Prodáno v Christie's i Sotheby. Troufám si říci, že snaží je prodat obraz za půl milionu, než za, řekněme, 10 tisíc. Proč? Protože tam nikdo nevěří tomu, že by to nebylo pravé. Máte to jako se zbožím. Vyrábí se to, po čem je poptávka, s čím se dá obchodovat. Tím nechci říct, že by obchodníci očekávali, že jim podstrčíte padělky, ale skoro u všeho se dá říct, že více či méně to padělané je. A i tak jsou spokojení. S Wernerem Spiessem jsem se potkala v Seat, kde jsem měla rezervovaný pokoj v hotelu Grand, ve kterém nocoval i on se svou ženou. Ráno jsem je v tom hotelu vyzvedla a jeli jsme společně do Domain. Werner Spiess není jen expert na Maxe Ernsta, ale zná i Picassova díla. A ne, že by se ho měl člověk přímo bát, ale rozhodně je to znalec, před kterým musíte smeknout. A tak chcete vědět, jestli to skutečně funguje. Je to neuvěřitelně vzrušující. To kouzlo vědění bylo natolik lákavé, že překonalo dokonce i strach. Je to jako první den ve škole. Nebo když jste si neudělali domácí úkoly. Všichni to známe, rudé uši, srdce až v krku, vlhké dlaně. A přitom se snažíte ze všech sil, aby učitel nic nepoznal. Když máte pro něho nachystanou historku, samozřejmě jste zvědaví, jak zareaguje. Může se stát, že vám hned v prvním momentě řekne, takhle to ale nejde, vemte to ale rychle zpátky, nebo já to neakceptuji, nebo vám za to vyhubuje, nebo co já vím. Znáte to. Podíval se na ten obraz, který nám visel v rohu na zdi, a pak jsme hodinu a půl seděli a bavili se o tom obraze. O Maxu Ernstovi, o umění jako takovém. A pak si ještě prohlížel všechny ostatní obrazy, co jsme tu měli. Pak jsme zase odjeli zpátky do Seat, zašli si na večeři, prošli se po městě a oni pak se ženou opět nasedli do vlaku a odcestovali zpátky do Paříže. On pak vystavil odborný posudek a náš obraz zařadil do katalogu. A bylo to. Zde vyobrazené dílo jsem osobně posoudil, Werner Spiess. Role Wernera Spiesse je velice tragická. Werner Spiess udělal v tomto procesu velké chyby. V několika případech byl oklamán, nepoznal padělky. Podvrhy ve stylu Maxe Ernsta. Werner Spiess za to také obdržel enormně vysoké provize, které potom skončily na černých zahraničních kontech.
Bohužel nám tuto podstatnou věc při výslechu neřekl. Namísto toho byly tyto padělky, které se dostaly na trh, objednány později pro výstavy ve Stockholmu a také Humlebecku, to je v Dánsku. A to jsou body, kde já říkám, že to se prostě stát rozhodně nemělo. Krása, co? To je třída. Na co všechno jsou schody dobré. Říkej si, co chceš, ale to je prostě super. A teď udělám holubice. On je tam taky vždycky maluje. Tohle bude doopravdy povedený obraz, ten nejkrásnější od Maxe Ernsta, co jsem kdy namaloval. Jsi dobrý. Jo, to ti povídám. Aby člověk namaloval takový obraz, nemusí být žádný génius. No ale přijít vůbec na ten nápad. Ten nápad, jo, to jsem vymyslel sám. Využití podlahové desky jsem použil už dřív. A kdy to bylo? Nemám zdání, bylo to dřív, ani nevím, jestli vůbec spatřil světlo světa. No jo, vážně nevím, nebyl to žádný velký malíř, takže? No, nic moc. Tak podle vás Max Ernst nebyl žádný genius? Ne, genius, aspoň u mě rozhodně ne. Ne. Hotovo. Kdyby byl Max Ernst první, jakože vlastně byl, já jsem ho domodeloval a možná dokonce ještě lépe domodeloval. Můj les je možná dokonce ještě lepší, je hezčí, pokud to chceme porovnávat. Protože já jsem na něm vlastně svým způsobem stavěl. Dobré. Škoda jenom, že už za to žádných 5 milionů nedostanu. To je opravdu škoda. Vila Beltrakiových ve Freiburgu. Napřed jsme o tom vůbec nevěděli, samozřejmě věděli jsme, že je náš otec umělec, ale vždycky jsem měl dojem, že nějak extra nepracuje. Hodně o umění mluvil, věnoval se umění, zdálo se, že mu to všechno klape. Na naše poměry jsme se měli dobře. Ano, sem tam jsme vždycky někde viděli nějaký obraz, který namaloval. Jenomže ono to bylo tak, když u toho nebylo jeho jméno, říkali jsme si, no, asi se stala někde chyba. Často jsem se ptávala, jak je to vlastně možné, že jsme na to nikdy nepřišli. A připadala jsem si tak trochu hloupě, že mi to za celou dobu nedošlo. Ještě tohle. Tady máme katalog od Lemperzes s obrázkem rudých koní. To bylo tenkrát po Viku, když se to provalilo. Heinrich Campendonk, rudý obraz s koňmi. Nebo, jak se to jmenuje? Jo, rudý obraz s koňmi, jo, 1914, krásný obraz. Vůbec nejkrásnější Campendonk, co vím. Taky byl nejdražší, co se kdy prodal, stál skoro 3 miliony eur. I ze zadní strany je dokonce studie. A pak je tam něco jako takový štítek z Flechtheimu, který mimochodem vůbec nebyl pravý. Tomu už bude nějakých 20 let zpátky, před 20 lety. Pak se konala ta aukce v roce 2006. No a věci se začaly dávat
pomalu, ale jistě do varu. Osoba, která si obraz koupila, je soukromá osoba. Jeden z nejvýznamnějších zákazníků naší galerie. Zavolal mi den po koupi, 30. listopadu 2006, a požádal mě, abych se o transakci postarala. Tehdy jsem poprvé viděla fotografii toho obrazu. Samotný obraz jsem viděla až o něco později. První můj dojem? Mimořádný kus. Mimořádná rarita, kde se spojilo to nejlepší s Campendonka. To byl můj první dojem. V katalogu nebyla žádná ilustrace. Nebyly tam žádné technické detaily, jen velmi dlouhý titul. Rudý obraz s koňmi. Nic jiného. Krátce poté jsem se setkal s ředitelem muzea, který mi konečně řekl, že je to vynikající Campendonk. Takže se domnívám, že ten obraz už byl jeho mistrovským dílem, že prostě nesfalšoval obrazy. Prostě v literatuře vykreslil mezery. Trik ne až tak úplně nový. Kontaktovala jsem umělecký dům Lemperz s tím, že nutně potřebujeme odborného znalce na Campendonka. Řekli jsme, prosím vás. Paní Beltrakiová se pak do toho opravdu tvrdě vložila, když jsem řekl, že budeme chtít na toto dílo laboratorní expertízu. U těchto maleb, těchto padělků, není nic cítit. Takže my dodnes vlastně nevíme, kolik těch padělků všude po světě je. Kolik je jich v oběhu, kde se nacházejí, kde skončili, protože to je tajemstvím a jejich ceny se od sebe lišily. A to je zajímavé, i jejich hodnota, to samozřejmě také. Určitě jsem vytvořil na 300 různých obrazů a kreseb z období let 70. do roku 2010. I kdybych namaloval 2000 obrazů, tak trh by si je všechny vzal. V jistém ohledu je Beltraki dobrým příkladem. Byl to někdo, kdo byl vysoce motivován a snažil se co nejlíp vše udělat. Možná se přitom cítil dobře, že uměl lidi takto oklamávat. Ale v tomto případě existovaly dva pigmenty, které byly dost dobře zjistitelné a způsobily základní problémy. Byla to titanum dioxidová běloba a druhým pigmentem byl fatalcinin. Oba znamenaly problém pro obrazy dané časové periody. Přemýšlel jsem a říkal si, odkud se sakra ta titanová běloba vlastně vzala. Koncept dokonalého padělku je věc zajímavá, ale je to mýtus, nikoli realita. To, že jsem na ten obraz nevzal vlastnoručně namíchanou bílou, ale tubu, to byla tenkrát pouhá lenost.
Opravdu, byl jsem líný. Ano, stali jsme se oběťmi nesmírně rafinovaného podvodníka, stejně jako mnoho dalších našich kolegů. Rozhodně nám to milé nebylo. To nemusím snad dodávat. Za každým plátnem, zvláště když vzniklo na počátku 20. století, je celý vesmír. Co se stalo v Německu, v Evropě před rokem 1914? Malíři, jako Campendonk, rozpoznali blížící se tragédii. Myslíte si, že to není jen krásný obraz koní? Je to ta tragédie za ním. A že je také odvahou malíře, že předvídal a předjímal. Je to tragédie, kterou zažil a kterou namaloval. A pak zjistíte najednou, že zatím vlastně nic není. Že je to jenom napodobenina stylu. Nejsou žádné slzy, žádná tragédie, žádné historické zázemí. Žádný počátek 20. století. Inovace je jádrem hodnot umění. Abychom to vzali z moderního pohledu. Malevič přišel s prvními černými čtverci. To byl klíčový moment pro vývoj abstraktního umění. Lidé, kteří přijdou následně, nemají stejnou uměleckou hodnotu. Natož, aby se někdo pokoušel falšovat právě Maleviče. Materiální škody způsobené panem Beltrakym, pokud jde o náš dům, budou omezené, protože majetek pana Beltrakyho byl v průběhu šetření zabaven, a to ve prospěch našich klientů. A nyní je vše těsně před realizací. A tak doufám, že naši zákazníci vyjdou z celé té věci bez újmy. Mně i mé ženě už bylo v posledních letech jasné, že to zřejmě nedopadne dobře. Byl to zkrátka takový ten pocit, že už to tak dál nemůže dlouho fungovat. Chtěli jsme toho nechat, chtěl jsem s tím přestat. Tak jsem si říkal, ty poslední dva obrazy, kdyby hodili nějakých 10 milionů, že by to nebylo špatné, ty jsem chtěl ještě udat. Chtěl jsem si koupit nějaký palác v Benátkách. Tak jsem to měl vymyšlené, že ještě tohle a pak konec. No, a teď místo paláce budu obývat vězeňskou celu. Velká část lidí bude určitě chtít vidět vaše padělky, dalo by se prakticky říct Ernsta Beltrakyho, protože by se dalo říci, že je to určitým způsobem Ernst, ale současně je v tom i Beltraky. Takže zatím jsou vlastně dvě známá jména, pro něj je rozhodně velký trh. Druhá je ovšem otázka, co pro trh budete znamenat vy sám jako Wolfgang Beltraky. Mám za to, že laťka je vysoko a lidé mají určité očekávání. Jo? A nevím, jak s tím tedy naložíte, protože na jednu stranu by to byla ta bezpečnější varianta dát lidem, co chtějí a co už znají a co by si přáli mít. To by bylo bezpečnější, ano. Ale zase jsem zvědavý, co byste trhu nabízel dále, ačkoliv nechci být skeptický, ale nevím, jestli byste potom slavil ještě stejný úspěch. Aby lidé neřekli, aha, tak takhle to vypadá, když maluje sám. To já si radši koupím Ernsta Beltrakyho. Taky to tak vidím. Vidím to přesně tak. Jo. Ale kolik srdce jste do toho vložil? Srdce v tom není. Vůbec? Ne. Byla to pro mě zábava to dělat. Moje srdce patří mé ženě a mým dětem. Dobře. Vidím to pragmaticky. Chcete říci, že máte vzdálený vztah k umění? Jo.
Ano? Člověku to tak nějak zevšední, když je s tím dnes a denně. Myslel jsem trh s uměním nebo umění? Myslel jsem samozřejmě ten trh. No, bude za to tak 20-25 tisíc. Uvidíme, co kdo nabídne. Ale nic v tom není. Nic v tom vlastně není. Je to jen a jen práce. Takže tady voilà. Bohužel to není zajištěno proti padělání, ale mě to vlastně jedno. Dlouho jsem o tom přemýšlel, proč by měl někdo vlastně moje obrazy padělat. Ne? A i kdyby, tak si je klidně falšujte. Já jsem vlastně ten poslední, kdo by proti tomu měl něco namítat. Nebo...